Zdravím vás tu u dnešního videa. Dnes je to naše první video v tomto roce. Máme tu unboxing ze stránky pyrostav.cz. Je to balík o hodnotě nějakých 800, váží 1,5 kg. No a já už jsem tady rozbalil z takový folie bílý a byl tam takový červený pruh přesto. To jsem si rozbalil, ať máme rychlejší. A to se nebude nějak dál obkecávat, jdeme si to rozbalit. Tak, co to jako na nás první vybavilo, tak je stopina. Je to 10 metrů, je to něco jako rychlozápalná šňůra, ale to je takový prostě stopina. Dále tu máme rychlozápalnou šňůru, též 10 metrů. A tak už vyhledám konečně nějaký petardy pořádný samozřejmě. Tak máme tu Dumbum 2G+. Na celý balík tam je 20 gramů, takže jedna petarda by měla mít 1 gram. Ještě jsem nikdy neměl, tak si vyzkoušíme, no, jaký budou. Dále tu máme Viper 1, černé Vipery, pak jsou ještě bílý a bílý ty už se nedají skoro sehnat, jsem je nenašel, jak jsem bral ty černé. Máme tu 9,8 gramů slože na celý balík. Jaké Vipery, už jsou teda ty novější. Takže to uvidíme, no taky jsem je nikdy neměl, ale vyzkouším. Tak jako poslední z petardu máme Dumbum 2G. Ty už jsou takový ty nový. Ty mají 40 gramů slože na celý balení. Ano, jedna má teda 2 gramy. A už jsou ty novší, takže uvidíme, jak budou bouchat. Mám ještě jednu starou, jestli to otestujeme určitě, jaká je silnější, nebo to je stejný. A určitě si ještě otestujeme i tady ty. Tak i ty 2G+, a 2G novou, nebo teda starou, pardon, se ještě otestujeme a zkusíme si, jaká je teda nová. Už mám jenom jednu 2G+, teda 2G+, už 2G starou, už mám jenom jednu, takže se dáme jak asi v jednom videu už to shrnem. Tak a jako poslední tu máme Dumbum Single Shot. Je jich tam 10 kusů a je to 20 mm. Dívám se, to má gramů. Gramů to má 80 gramů na 10 kusů. Takže jedna má, no, co se tak nechce počítat, bude to tady mít tady dole napsaný. Dumbum Single Shot, prostě obyčejný single shot. Minulý rok jsem měl jenom 2 od kamaráda a byly docela dobrý, takže jsem se je pořídil. To prostě klasická Dumbum Single Shot. Tak no a my se dáme jak shrnutí, co všechno tu máme. Tak, tohle je shrnutí, co tady všechno máme, takže tady máme tady nové Dumbum 2G, Dumbum 2G+, Viper 1, rychlozápalná šňůra 10 metrů, stopina 10 metrů a Dumbum Single Shot 10 kusů a 20 mm v průměr. Tak a to bylo pro dnešní video všechno. Ještě bych jenom rád dodal, že teďka už zase začíná být aktivní, už začíná nám sezóna. Tady jsme takhle začali unboxingem, určitě pyrostav.cz doporučuji. Je tam široký výběr za docela adekvátní ceny. Je to balení, je to super za mě. A ještě teďka určitě vydám video, rekapitulace vlastně, co mi všechno zůstalo ze Silvestra, takže taky můžete očekávat. Takže tohle video bude takový naše první v tomhleto roku. No a to bylo teda pro dnešní video všechno, tady se mějte a zatím čau.